Nazdar psychopatě, tady skončil Jaruška, černý postará. Jo, jo, to dobře mě nahrál, pohřeb bude interní. Nicméně, my tady pak budeme sraz, uvidíme, jestli se stavím ještě kdy. A kdyby něco, tak Maruška, takže se loučím. Tak rozlučku uděláme s sobou teda. Jo, to bude oficiální rozlučka. Jo, už tam já mám vybitý mobil. Myslím, že to říkala včera. Jo, teď já Marušku to nevím, jestli to teď jo. Ale psychopat, řekni nějak... si kurve, mě vrátím mobil. Budeme to řešit. Tady na tomto místě to uděláme v sobotu a to se domluvíme. Myslím si, že třeba sobota, spíš třeba dvojka. Po obědě nějak, víš? To ještě udělám předtím upoutávku. Kdo bude chtít, tady přinést svíčku, tady něco říct hercům, něco jim přinést. Napalíte tu svíčku! Jdeme, majore! Jinak, mám pokračovat dál s natáčením, co si myslíte? Co bych chtěl, major? Já vím, co bych chtěl. No? Kapič. Hele, jak dvě kapičky, tak se rozblikalo nějaký maják. Rozhoukal. Hele, čau, je bingo. Roky jdeme. Roky. Co? Roky jde, nechoď tam, pojď. Tam jsou miny. Jak říkal major. Čus. Čus, nemáte zač. Máte zač. Koho? Co tam je? Co to je za bundu? Jo, to je ta jeho vrchní bunda. To je tvoje? Ta bunda, jo? A tady máš půl litr. To je asi, že nevím, člověče. Jo, to je tvoje Michča, to je jeho Michča. Tyjo, to jsou normálně, víš, hromy, blesky a my odcházíme. Nicméně toto jsem vzal, co zbylo po majorovi. A něco vymyslíme, něco je na způsob pomníčku, určitě. Určitě, jo. Jinak si puste příští díl, tam uslyšíte všechno, uslyšíte, co mu popřáli herci, jak to řekli, jak to cítí. Ale teďka jsem cítil poprvé upřímnost, ty vole. A nejvíc asi o toho Georgiose. Tak. Normálně o Georgiose. Jsem nečekal, jakože řekne tohle. Přesně, já jsem si myslel, že řekne něco pozitivního, on řekne, měl jsem tě rád. Což je pravda, protože oni se neměli rádi. To se cení. Ty vole, autobusák. Kurva, dostaneš autobus. Nicméně, pojedeme k Monče. Monča včera to bylo psycho, co mě zase předvedla. Poslala mě do všech možných, samozřejmě kam ona posílá. Večer jsem se brutálně rozčilil, protože chtěla po mě vajnost, když já říkám, teď kurva, nebudu to řešit, řeším teď tady úplně něco jiného, zemřel tady člověk, jí to nezajímalo. Ráno mě opět psala omluvnou SMSku, jo. To je dokola, vole. Je to dokola a myslím si, že všechno dělá chlast. Je to metla lidstva a lidi... A nejhorší si myslím, že Majsa byl populární. Takže na něj hodně lidí koukali. Jasně. Moc. Jasně, budeme teď řešit, co dál, teď to je všechno takový čerstvý. Kdo teda jede se mnou za Mončou? Já pojedu. Psycho Johnny? Asi jo. Dobroš, takže já dám stopping a za chvíli dá las. Začíná opět pršet. Větor, hromy, blesky, sledujte to. Majore! Takhle jsem ho včera tady zdravil, když odjížděl v pořadní voze. Ty pojedeš na motorce nebo ještě se mnou? Já si s tebou nechám si jít. Jo, dobrož. Takže jedeme paleťák. Ty vole, to je fakt ale, viď? Neuvěřitelný tohle. Neuvěřitelný. Jo, moment. Jo, ročínek už je. Dallas. Tak lidi, Psycho Johnny již teda nepojede, loučím se s tebou, okay. Předám a ještě se musím podívat, jestli tam je vodítko. Mm-hmm. Jo, tak za chvíli jsem tady. Maja se tam nechal vodítko. Ani nevím kde. A obrovsky začíná pršet. Úplně si vybavuju situaci, než jsem tady běžel včera, ale obrovsky. Chápete to lidi? Vzim mi to vodítko, někdo chtěl, abych ho tam nechal a vrátil se. Nevím, ale všechno mi to přijde nejenom... Náhoda. Možná teď uvidíme něco, co jsme měli teď vidět. Nevím. Proč se sem vracím? Nebo proč tady je vodítko? Hele, co se stalo? Nemá tady vodítko někde? Vodítko na zemi? Dáme se mu nechal vodítko, hele. Normálně nikdo chtěl, abych se vrátil. Chápeš to? No.
No. Tak ale mějte se, čus, čus. Čau, čau Maruško, čau, mějte se. Cvičky jste schovali, díky, chválím. Jo, zapalte je tam, paráda, paráda, Georgios. Tak. Teď tam sedí, jo, v domkose. A i přestalo pršet. Majore. Nic, za chvíli dás. Tak, odjíždí psycho Johnny a opět obrovský teda prší. Jinak už seděli u Liborska, svíčky teda vzali, schovali, zapálili si je u něj. Takže, tyjo, to normálně, co? To je psycho. To je přesně. Včera jsme takhle tady seděli, ne v tomto autě, ale v tom černém. A byla tady ještě Maruška a Viking. Protože Liboros byl tady vyválený, znečištěný, válel se tady všude, tak to do auta nebylo možno vzít. Nicméně jedeme tedy Monča, Dallas. Tak opět se brutálně rozpršilo, jinak naposledy jsme tady šli s Vikingem včera, opět mě to píše nějaký teď AFL. Display je zřejmě od kapek. Jo, to je fakt neuvěřitelný. To je hardcore. Je hardcore. Já budu muset otřít řečku, protože už to vidím. Tak, doufám, že nás teda pozvou dovnitř. Jak? Nebo po tu střížku aspoň, že nás pozvou. Ty vole. Mončo! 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 Můžeme dovnitř? Je tady Laďos. Tak, počkej. Já si otřu si čočku, moment. Jo, otřu si čočku, počkej. Všechno vám řeknu, můžeme tady dovnitř? Všechno vám řekneme, co se událo včera. Počkej, já dám si stopping tady AFL. Tak, vy tady máte zapalenou svíčku, je to něco asi na způsob, co jsme teď zapalovali. Počkej, já vám všechno řeknu, jo? Já vám všechno řeknu. Máte nějaký světlo ještě? Nebo já, počkej, já posvítím. Zase tady AFL. Moment, ty, co? Už ne, už není AFL. Bylo tam AFL. A všechno vám ještě řeknu, protože teď jsme tam byli. Všechno vám řeknu, co a jak. Jo, zase tam je AFL. Nevím, už se s tím nebudu zabývat. Prostě i technika. Technika mě zlobí. Tak. Za prvé. Můžeš Laďo si sedět. Dobrý. Si sedni a ještě rozsvítím. Dobrý. Za prvé. Tak počkej, Monču, tady nevidíme. Tady jo, tak počkej, já to dám takhle. A ty jsi si... Jo, všechno vám tady musím vylíčit, protože tohle je neuvěřitelné, co se stalo. Já už jsem taky. To už je jedno. Sedni si, na prdel. Víš, že mám úplně mokrý displej všechno? Ne, tam, na prdel. Majore. Nerozkazuj mu. Nerozkazuj. Majore. Za tebe. Tak poslouchejte dobře. No, povídej. Včera... Nějak po obědě mě volala Maruška, ona mě teda volala víckrát, že jí tam napadá mlátí, tam Georgios a tak dále. Ty jsi mě ještě volala xkrát a já už jsem měl nervy, jak jsem se měl vypnout telefon, říkám, maminka mě řekla, vypni si telefon, protože to není možné, aby ti stokrát někdo volal. Vypnul jsem si telefon, zapnul jsem si ho o půl čtvrtý jsem si ho zapnul a o půl čtvrtý a jednu minutu mě volala Maruška. No. Můžeš prosím tě přijet, Meissner je mrtvej. A já, to si děláš srandu, to je moje, to si děláš srandu, ona, ne, nedělám si srandu. Skočil jsem do auta, mezi tím mě volal Viking volal záchranku, že Meissner je mrtvej. Přijel jsem tam, Meissner ležel břichem k zemi a byl vlastně, když tam vlastně jdeš jakoby po pravé straně karavan, tak on ležel po levé straně, tak jak tam byl takový ten kastrol, no, já vím, a taková ta plachta. Takže já jsem ho otočil, už byl podle mě třeba 3-4 hodiny mrtvej. To znamená, že oni tam spali a on tam umíral. Nebo tam usnul, No, ale on se prej poblinkal a... Jo, je možný, že i s vrátkama. To jsou všechno zatím jako, ale nikdo neví, no, to až po pitvě. Mezi tím vlastně ty jsi mě furt volal, já už jsem měl brutální vztek, nervy, protože já jsem tady řešil, že ty jsi chtěla svalit, no samozřejmě byla v kávočku, to je jasný. A já jsem měl totální nervy, jak jsme se tady ještě zhádali, protože tam umřel člověk, já jsem řešil, byl jsem tam od půl čtvrtý asi do osmi. Obrovský blesky, hromy, promočený. Co bys tomu chtěl říct? Liboros nikdo s tím nemá dočinění. Ne. On tam prostě ležel v kávočku, usnul a už se neprobudil. No. Jako já jsem slyšela, že to Vlatka má.
Takhle, i zracel, i zracel, ale to až bude po pitvě. Ale že s vratkama se udusil, ale já nevím, jestli to je pravda. To až bude všechno po pitvě, tak no. To bude všechno, víš? To vím. Takže co byste k tomu chtěli říct, odešel další člověk, další herec, který byl na ulici, podle mě to měl v osudu. No, každý to máme v osudu, někde napsaný. Ještě naposled Majormeister viděl Kajínka naživo. No to je aspoň na 40. A vlastně já jsem měl na sobě tady to tričko, kdy jsme byli v Rumunsku. Tady je, že jo, Pacička, ten taky umřel, jste ho znali. Já jsem říkal Kajínkovi, ten umřel, já jsem s ním byl v Rumunsku a teď vlastně tady je i Meissner na tomto legendárním tričku a ten také zemřel. No. Jediný uprostřed jsem já. Budu další? Ne. Nikdo neví, ale to ale nevíš. Nikdo to neví. Mně se může stát cokoliv a může se stát cokoliv. Může se stát komukoliv. Lidi, važte si svých blízkých, dokud si jich můžete vážit. A pokud máte třeba možnost jim i omluvit. Jak jsem říkala Monču, že by se třeba chtěla řešit. Všechno se dá řešit, pokud je člověk živý, pokud zemře, jak už se to nedá řešit. No, ty se dokonce i usmířil za synem a tak dále. Takže... Víš co k tomu, vy jste řekli? No, každopádně si připíte, ne? Se... Jo, tak vzali jsme teda vajnost, vzali jsme... Já trčí, ale Laďos, panáčka, jo? Laďos teda vodku, vodku. Laďos vodku. My teda máme ještě ruma, který ho vylejeme pod mostem a... Jinak teda... Jo, na památku. No. Mončo, v sobotu v 11 hodin. Nebo, kecám si jinak. V sobotu ve dvě hodiny, příští sobotu, uděláme takovou rozlučku. Takže když se budete chtít přijít na to místo, kde zemřel. Pepa asi moc rád neměl, ale Monča jako jo, takže příští sobotu, zhruba ve dvě hodiny, to ještě řeknu, bychom udělali rozlučku přesně na tom místě, kde zemřel. Já jsem vzal, zbyly po něm kanady, klobouk, drobáčky, bunda, takže to jsem vzal. To jsem vzal a uděláme takový pomníček s fanouškama příští sobotu ve dvě asi. Takže už tak jeho lidi samozřejmě měli radit, nejradši, ne? Jasně, když budete chtít přijít, budeme prostě připít. Ať ho jsi měl rád nebo neměl rád, nemusíš to, jo. George řekl natvrdo, neměl jsem tě rád, prostě řekl, jak to je. Nebudeme se tady malovat tady něco, že někdo měl rád víc nebo míň. Když to neměl rád, řekni to klidně, neměl jsem ho rád. Co bys mu ale popřáli, co bys mu popřáli tam nahoru? Ty jsi to teda znal taky? Znal jsi ho? Ať se tam má dobře. A líp než tady na zemi. My na něj včera vylili výho. Vylili jste? Jo. Ať se tam má nahoře líp než tady dole. Je. Jo, já jsem tam psala sedmesku, věřel. Jo, ty jsi taky poslal do prdele. Já jsem zapomněl říct. Já jsem poslal do prdele všechny. To je dobrý biznis. Nicméně, Mončo, tamhle máš teda zpátky ty věci, prosím tě. Máš tam mobil, dobil jsem ti ho. Doufám, že mě zase nebudeš 150 krát prozvánět píčovinou. Já jsem včera měl maminku. Ale já jsem nevěděla, jak jsem to mohla vědět, že Meissner je mrtvý. Odkud? To jo, ale jak jsem byl s maminkou, my jsme tady byli, ne? A říkal jsem ti, že budu s maminkou, ty jsi mi prozváněla od Pepy, od sebe, furt jsi mi volala, psala. Podívej se, kolik jsi mě zmeškaných hovorů. A potom, je to tak, a potom vlastně, když jsem ti volal, Mončo, já tady řeším Meissnera, řeším tady Meissnera, teď on zemřel a ty jsi mi napsal, že chceš dvě vína. No, to je pravda. Co? Já vím, ale já jsem tam řešil asi trošku něco důležitějšího, než tvoje jako dvě vína, víš? Je to hrozný, no? Tak, ty máš pravdu. Nevíš dne a noci, nevíš, co se stane. Jste přeháně s chvastem. Zřejmě mu to bylo osudný, jo? A bylo žralý? Jasně, no. Tak mu tam chvastali. A tak zase nejlepší smrt, usnul. Usnul. Jinak kolik tam už zemřelo lidí v karavanu? Peterka zemřel tam... Pomalý šary, jo. Pod mostem ten Monty, kde teda můžeme říct, mohl ho Meissner i zachránit, kdyby zavolal, neudělal to. Mohli zachránit Meissnera, kdyby zavolali, neudělali to. To jak jsme to dali, jak jsem to přinesl zpátky všechno. Peterka to samý, seděli tam i Meissner, kdyby zavolali, měli mobil, mohl tady bejt. Ale to je pravda. Nepomohli si. Já jsem včera řekl jedinou věc, že Meissnerovi to nemohl, že byl to i hajzl, i tak. Správně to, řekni to. Ano, já s tím souhlasím, nebudu teď tady... Ale že on takový silný člověk a... Že měl to napsaný v osudu. No. Možná to je trošku i karma. A že odešel. Já bych v životě neřekl, že mají se odejít. Já taky ne. Ne. Možná to je trošku říkám karma. Nepomůžeš, nebude ti pomoženo. Je to i tak možný? Je to i tak možný, víš, Mončo? Nepomůžeš, nebude ti pomoženo. No kdyby tam možná nešel, tak by byl tam... Všechno. Kdyby to nebylo kdyby. Kdyby byl u sebe, tak možná by to tak nedopadlo. Jasně, ale bylo to napsané v osudu, že tam přijde a prostě tam zemře. Jo. To znamená, že udělám tam takový nějaký pomníček a v sobotu, myslím, že tam ve dvě, to ještě pak udělám, ještě vám to řeknu, že byste tam, můžete tam přijít, nemusíte, zapálit jenom svíčku. Přijdu třeba fanoušku, se s ním rozloučit a tak. Ano. Jo, všichni jste zváni samozřejmě. Tak co bychom ještě řekli? Byl to kamarád.
takže přijdeš. Jo, to se ještě uvidíme. Nic, tak do soboty se ještě uvidíme. Jo, ne? Aktuálně teď tam je Georgios, je tam Klárka, je tam Liboros, je tam Maruška, to je všechno, ne? Jinak ta Klárka to je taky kapitál sama pro sebe. Mladá, no, mladá holka, mladá holka. Mladá holka, mladá holka. Já to vím. My jsme chlastali jak Imperial. S Klárkou? 17. listopadu. Ano, tam Klárkou? Jsem chlastala. Jo, ona tam byla. No. Vodka, taxi vodka. Jsem tomu říkal. No. Vodka, za chvíli problém. Tak přišel ještě, nejprve přišla záchranka, potom přišel měšťaci, ne. Dali jí dýchnout, měla 3 promile, zebrali do nemocnice a z nemocnice utekla, ne za Parmu, ale za Jirku. Ten co dokola a ta špatně skončí. Bude už dneska vypadala divně. Špatně skončí. Ona špatně skončí, máš pravdu. Jinak ještě mi napadlo, zdravíme komorníka, dneska mi volal komorník. Dneska mi zdravil, můžeš ho pozdravit, sleduje to, zdravíme komorníka. Čau. Originál. Čau. Komorník, originál. Ty ho no, ale můžeš ho pozdravit. A jako pozdravit nemůžu? A kde jiný jdeš za Libora, se můžu se podívat? Ne, včera jsem tam chtěla jít. Jo, počkej, to jsem psal SMS, že to zmátila. To mě vlastně to píšeš ty, protože Pepa mě SMS nepíše, to mi tady neumí. Jo. Ale bys se tam i podíval. Aspoň jako na to. Ale můžeme píše, píše mě Jirka. Jirka z Krytu. Znáte Dračku? Dračku znáte? Teď mě píše, hele. Díváme se a snad se stavíš, budem rádi dovez i Vikinga. Leje. Stavím se kámo, ale počkej, já mu zavolám, dneska asi ne. Ale stavím se a řeknu ještě o to rozloučení. Teď si dáme živě jo. Jirku. Jo. Jirka, přezdívaný Hannibal. Ano. Tepoubal. Co tady prší na mě? Prší? Tady máš. Tady máme balení. Tady máš, no. Tady máš tabák. Počkej, já ti dám vášky. Tady my tam máme tabák. Čau Jirko, prosím tě, teď to natáčím, jsem tady u paleťáka, je tady i Monča. Viking asi půjde k tomu dneska, k Liborosovi, prší, takže dneska se asi nestavím. Ale příští sobotu ve 2 hodiny bude rozloučení tam, kde zemřel, v tom starém městečku, přesně na tom místě, bude rozloučení. Kdybyste chtěli přijít Zubou, sobotu ve 2 hodiny tam. Přijdete? Co jsi udělal s tou plachtou? Jenom tam prostě zapálit svíčku a... Jo, počkej teď. Jo, ale teď jsem tady, říkám, je tady paleťák, jsem tady s Mončou, takže kdybyste třeba chtěli něco říct Monče nebo cokoliv, nebo lidem, nahrávám to. Malinko... No. No. No byl jsem hodně překvapený, víte? Je to masakr. Já když jsem to... Malinko, Monče, chvilku. Já když jsem tam přijel, tak jsem byl v šoku. On ležel jakoby čelem k zemi, já jsem ho otočil a normálně to byl pro mě šok. Jir... No, já jsem to, že zemřela infarkt, víš, protože to, jak jsi to říkal, ty příznaky jsou infarkt, víš? Je to taky možný. Jo, no, ono to je většinou, to přichází takhle se jako... A byly vedra, víte, ještě byly vedra, alkohol, je to taky možný, taky to je možný, je to možný. Ale je jako divný, že zracel, víš, on nikdy nezrací a on zracel. Pak to, až to zjistíme, tak budu jakoby po těch pitvě chytřejší. Dobrý, Jirko, pozdravuj Hubu, kdybychom se neviděli, zavoláme si a tu sobotu. Jako jsme se dokoukali na to video, no. Jsem se díval na Zoom a schválně jsem si říkal, jestli si říkal v tom videu včera v tom no. Shopu, nebo jako prostě streamu, no. Vysílání, jak to, no. To, říkal,
že tam něco dáš, teďko, tak jsem se schválně podíval, kam a... Teď jsem dal stream a až přijedu domů, tak ještě vydám další video, který jde po sobě a vlastně v tom bude Monča, Monča, která jde z bytu a šla, že skoro nemohla jít. Vzpomínáš si to? Ne. Teď se tomu směje. Co já jsem nemohla jít, co kecáš? Nemohla. Koho? Jo, budu, jo. Tak, Jirko, Kajinku, zdraví tě, také Jirka, kolega. Dneska, Jirko, ještě v 16 hodin, v 6 večer bude poslední díl s Jirkou Kajinkem. Tak se podívejte, jo? Ty jo, tak bude oslava. Hele, Jirko, dobrý, budeme v kontaktu a tu sobotu, jo? Čau, měj se, čus. Je bingos, čus. Autobus, čau. Jirka je tady v bytě, takže vlastně to je herec, který se dostal do bytu a zatím všechno v pohodě, tam teda s Hubou. Nicméně tu sobotu uvidíme, kdo všechno přijde. Jo, a dneska teda vydám video, tvůj herecký exkluzivní výkon, kdy jsem tě nabral v bytě a ty jsi mi ještě řekla, protože ty jsi mi se volala, byla v pohodě a za hodinu byla úplně rozsekaná, že jsi sežrala nějaký prášky nebo něco, co sežrala. Víš, co jsi sežrala? Ty jsi byla úplně rozsekaná, ale já jsem tě takhle fakt jako neviděl rozsekanou. Ty jsi šla, co krok, to si samozřejmě močila a vzpomínáš si na to vůbec, ne. Jak jsme tam přijeli spolu? Tam. Přijeli jsme za Liborosem, šla s tou cestičkou, to skoro ani nemohla jít a já jsem pak odjel, já jsem vlastně na Hrádě, pak jsem ještě přijel a vy jste pak vyhodili Meissnera. Pak jste vyhodili Meissnera a Meissner byl pod mostem. Vzpomínáš si na to? Ty jsi byla v takovém stavu, že si to nespomínat. A pak si ráno se vrátila k Robovi, v 5 ráno si odešla. V 5 ráno si odešla do bytu. Jo, to je pravda, to jo. A to předtím si nepamatuješ? Ne. Tak to jsi musela fakt mít nějakou sobě píčovinu. Ale pamatám, jak jsem šla v bose, jak se tam nechala boty. Těžko. Jo, to jsi měla nějakou sobě píčovinu, člověče můj. Má každý den sobě píčovinu. Ale to jsi měla nějakou těžkou píčovinu. Dobroš, takže všechno víme, kdyby něco fakt to hořelo, tak mě můžete prozvonit. Jo, budu vám volat zpátky, ale nevolejte mi prosím vás, že ne, třeba ne. Potřebuješ. Potřebuješ ještě... připálit cigaretu. Já jsem akorát zavolala tomu včera, advokatovi Pavlovi jsem volala, že mi si nerozuměl. Jo, to jo, ale jasně, ale že mě jako volejte když tak s něčím ne úplně takovým banálním, jakože. A nechci k tomu, a on mi neveril. Ne? Ne, tak Pavel, už veril, protože já jsem dal stream, já jsem dělal živý vysílání. To asi koukal. Že pokaždý se ožere, že Mončo posílá nás do prdele. Jo, máš to ve scénáři, že Mončo, když se ožere, tak všichni posílá do prdele, všechny vraždí a pak se omlouvá druhý den. To už je všechno jasný. Hele, takže všechno víme, všechno máme. Něco třeba chci říct fanouškům? Budeš stále tak průbojná, jako seš? Jinak já jsem teď vymýšlel výpravu. Včera jsem vyhodila Tomáše, toho mladého kluka. To já vím, a zmátila to. Ne. Zobáš kdy, co vyhodila? Vyhodila. A proč? Krtka. Lebo koupil zvodnické víno, město zahradní hodina. Kvůli tomu. Ano. Bo byl smutný a já je jsem... Pravda. Krtku, když to je vidíš, pravda. Tak se můžeš vrátit možná, protože to byla píčovina. Nemůžeš, ale to je jedno. Ale poslouchej dobře, vymyslel jsem výpravu a na té výpravě měl jet trio někam. Trio, Liboros, Meissneros, Monča. No já nevím, po České republice. Co ale teď budeme dál vymýšlet? Já si nejdu, že Monča bude ještě lepší herečka, že? My to všechno tady musíme vymyslet. Jakou výpravu, co vymyslet, jestli vůbec někam jet, co nejet. Mám vůbec natáčet lidi, Mončo, budeme dál natáčet? Jo. Majore, chceš, aby jsme natáčeli dál a pokračovali v této show? Tato show je nesmrtelná jako Meissner. Já budu město Meissnera. Nástupce majora Meissnera. To bys musela pod most. Mě to zdechlo. Pod most, kapičky budeš muset pít a budeš mít heslo komens a drobáčku vojáku. Hej vojáku, dej mi drobáček. Ne, já se sama bojím. Nic budeme všechno vymýšlet prostě. Teď pracujeme s tím, co prostě je. Ty se bojíš? Monča, to jsi nemohla myslet vážně. To ne. Hele, jdeme, my teda nejdeme pod most a jdeme ještě za Lukášem a za Pedrem, víš? Něco jim taky dát, aby si připili a vajnos. Jarda se ti neozval, vypůjde to ještě. Ne. Tak to než jakoby, se nějak ozve, to bude chvíli trvat asi, ne? A kde on bude, abyste se tam mohli podívat, ne? Až bude po rozdělovně, tak z vás být do nějakého lochu. Uvidíme. Jak už je tam toho dva týdny, ne? Ne, to bylo minulý pátek. No, teď to bylo týden v pátek. Jo, to máš pátek to bylo týden, takže teď to je devátý den. Hele, my jdeme, jo? Ještě doufám, že má klíče. V autě teda čeká Roky, který se byl taky rozdržit s Majorem, protože Major měl rád teda Rokyho. Ty jo, nemůžu pochopit. Víš? Že to nevyzdělný? Majore! To jsou jeho pozdravy.
Hele, takže máme všechno. Kdyby něco tady bylo brutálního, jinak Mončo, no, no. Že potřebuješ valinost, tak to mě, to vím, to mě nemůžeš volat. To nám stačí. Tak je bingo, si jo, čus. Čau, čau. Jo, není záč. Čau. Není záč. Proběhneme to? Musíme to proběhnout. Takže doufám, že se to natáčelo, protože tam je AFL. Čus, Pepo, čus. Kdyby něco, tak... Vím, že Pepa nevolá píčoviny. Pepa volá vždycky, když je něco důležitýho. A nebo mě volá... Co? Čau! Nevím, co zve. A nebo mě volá to zase... Ti volala Monča kraviny. Nicméně, my teď jdeme aktuálně pod most. Jdeme pod most a jdeme, jestli najdeme ještě... To samý včera, tady se nebo projít. No. Jestli najdeme, ty budou asi taky pod mostě, si myslím. Ty budou pod mostem, ne? Marťani, uvidíme, jestli třeba i něco natočili. Nic lidé, jdeme během a dalás!